Ahoj, tady Adam Vojnar, vítej u Adam Vojnar podcast, bohatý díky realita.cz. Dneska se podíváme na tři zajímavá témata. Prvním tématem, téma číslo jedna, to jsou statistiky, to jsou analýzy. To je reas.cz, který přišel s novýma datama za říjen, na které jsem čekal hodně dlouho. A podíváme se na vývoj cen nemovitostí u nás, v České republice jako celek. A pak se podíváme taky na vývoj nemovitosti na Prahu. Potom tématem číslo 2 je 5 strategií realitního investora. Osvěžíme si, ti, co sledují bohatydikyrealitám.cz nebo mají koupený už e-book, tak určitě znají 5 strategií realitního investora. To je 5 základních strategií, které jsou důležité, nevyhnutelné, aby každý investor znal a měl v tom úplně jasno, než teprve začne investovat. Cashflow strategie, spoření a podobně. Takže na to se podíváme ve videu číslo 2. A v posledním videu bude otázka a odpověď. Budou 2 otázky a 2 odpovědi. První je ohledně výpočtu návratnosti investice, kterou člověk zdědil a vlastně do ní nedal žádné peníze. A jako číslo 2 otázka bude 1KK versus 2KK. Jak se na to dívám? Co je lepší? Jaká investice? Díky za sledování, přeju perfektní poslech. Pokud posloucháte na Spotify, SoundCloud a nebo na jiné platformě, třeba iTunes, určitě mrkněte taky na YouTube kanál Bohatý díky realitám, protože hlavně první část tohoto videa je taky s prezentací, kde jsou grafy, takže vám to dá více určitě, když mrknete i na YouTube. Tak, nebudu dále zdržovat, bohatydikyrealitam.cz a teďka sledujte podcast. Dneska tady jsou úplně nová data, vrhneme se na to, podíváme se na co k tomu, jakým vývojem jde vůbec celkově ta inzerce a prodeje nemovitosti a ceny jako takové. Tak, vrhneme se na to. Jako první je tady celá Česká republika a tady máme vývoj cen v čase. A tady je cena bytu za metr čtvereční. Tu dole vidíme, že nám přibylo konečně 10. měsíc a teď to znovu načítá. A vidíme, že bezmála 48 tisíc korun za metr čtvereční je hodnota průměrného bytu v České republice. Je to jenom ukazatel, protože každá lokalita, jak víme, je úplně jiná a i kdyby šlo o jedno město, tak i v rámci jednoho města jsou jiné lokality, takže berme to spíš jenom jako indikátor toho, kde ceny nemovitostí se udávají a jakým směrem vlastně jdou. Tady je mapka, na to můžeme najet myši a vidíme, jak ty ceny nemovitostí se pohybují v jednotlivých krajích, regionech. No, tady Praha 705 tisíc korun za metr čtvereční a podobně 129. Já jsem včera dělal právě konzultaci s investorkou z Prahy a ta zvažovala nákup bytu 20 metrů čtverečních, ano, 20 metrů čtverečních, nějaké 1KK, kde metr čtvereční vyšel na 170 tisíc korun za metr čtvereční, 170 tisíc. Šlo o byt kousíček od centra, Airbnb bývalé v luxusním stavu, takže i tyto nemovitosti jsou na trhu a dají se najít. Co nám to tady říká o celé České republice? Tady vidíme počet transakcí. Vidíme, že počet transakcí klesl. A klesá už jeden, dva, třetí měsíc v řadě. Takže počet transakcí jde dolů a zajímavé je, že tady vidíme, že vlastně třetí měsíc po sobě nejenže počet transakcí jde dolů, ale taky i cena za metr čtvereční nemovitosti bytu jde dolů. Jo? Tohle jsou data z Reasu.cz, který je napojený na katastr nemovitostí, takže by mělo být o přesná data, ale musím říct, že když jsem nahrál video, teďka předevčírem, dneska je pátek, čtvrtek, včera ráno vyšlo na mém kanálu Adam Vojna Reality na YouTube, tak mi tam napsalo pár lidí, že přesně si našli nemovitost, kterou koupili a data na Reasu byla rozdílná.
a taky prodejní ceny v dané oblasti byly trošku rozdílné mezi těma, které tam opravdu, za které se opravdu uskutečňují ty transakce. Takže pozor na to, je to jenom indikátor, neberme to jako dogma ten REAS, jo? Jenom jako nějaký indikátor, k tomu prostě přihlížejme. Takže asi takhle bychom s tím měli nakládat, s těmito informacemi. Hlavní město Praha má jednu zajímavou věc a to je tato křivka, která je hodně pozvolná a je konzistentní. Tady nevidíme to lítání nahoru a dolů, tak jak jsme to viděli u celé České republiky. Kde to bylo? Tady. Jo? Že ta celá Česká republika přece jenom jde více nahoru a dolů a jsou tam větší výkyvy. A kdybychom se podívali třeba na ten Moravskoslezský kraj, tak tady je to vidět úplně, že ty ceny hodně kolísají a lítají. Když se podíváme na Prahu, tak vidíme, že ten graf je úplně jiný, je krásný a to je právě ta stabilita těch prémiových lokalit, těch ačkových lokalit, že ty ceny tolik nelítají jako jinde. Ale jsou zase dražší ty nemovitosti. Podívejte se určitě na video YouTube Adam Vojna Reality a to dám potom ještě do komentáře odkaz na to video, kde blíže rozebírám několik článků z médií, z novin, z kurzu CZ, které mi přišly zajímavé a jsou tam taky zajímavé analýzy právě vývoje cen nemovitostí celkově, dluhu, jak lidi splácí nebo nesplácí, takže na to se určitě mrkněte. Každopádně díky za sledování, buď to live nebo ze záznamu. A pokud máte e-mail, už jste dali na můj web bohatydikyrealitam.cz, tak vám chodí e-maily, pokud ne, tak ho tam dejte, svoji nejlepší e-mailovou adresu, dneska jich mají lidi hodně. A dejte si to do složky jiné e-maily, co vám budou chodit, ať to nechodí do spamu, je to škoda, jsou tam zajímavé informace. Jo, bohatydikyrealitam.cz. Bavíme se o realitách, o investicích do realit a mým cílem je, aby každý člověk věděl něco o investování a zejména o investování do realit, aby si byl schopný ke svoje výplatě, ke svoji práci nějakým způsobem pomoct, když má přebytek kapitálu, aby ho někde investoval šikovně, nepřišel o něho a aby do budoucna měl více a více aktiv, které se potom v budoucnu o něho postarají. Tohle je mým cílem. Dneska bude řeč o 5 strategiích realitního investora. Těchto 5 strategií realitního investora jsou docela hodně obsáhlé téma, kde dělám taky i mentoring investorům do realit a zjišťuju, že spousta lidí, i když jsou už zkušenější investoři, mají 1, 2 až 5 nemovitostí, neví, co budou dělat dál, neví, kam sehnout dál. Přináším ti tady těchto 5 strategií. Jsou to strategie, o kterých málo kdo ví, i zkušenější investoři, a většina lidí vůbec nemá pojem o tom, že nějaké strategie investora do nemovitosti existují. Číslo 1. První strategie. Spoření do realit, spoření do nemovitosti. Cíl. Naspořit si během 10-20 let na několik nemovitostí a žít potom skvělý život s vysokým důchodem. No není, nezní to super. Jak na to? Odkládej velkou část svoje výplaty, třeba 40%, třeba 50%, třeba 60%, tak jak jsem to kdysi třeba dělal já. Po dobu 2 let a pak kup nemovitost, která má velký potenciál na růst hodnoty a celý profit z nájmu šetří. To znamená, že ty musíš najít nemovitost, která bude mít potenciál, že ti dá měsíční cashflow po zaplacení hypotéky takový, aby potom ty nemovitosti, když jich budeš mít více, šetřili na další nemovitosti sami, aby si už potom nemusel odkládat ze svoje výplaty žádné peníze. Pár let to musíš přežít, ale potom se ty nemovitosti začnou starat o ten kapitál sami. Jo, to je myšlenka. Další varianta, další strategie realitního investora, 2, otáčej svůj kapitál. Intenzivním nasazením vybudovat rychlé portfolio nemovitostí díky tvrdé práci. Jo? Tohle je cílem. Jak na to? Jednou si naspoř kapitál a ten pořad dokola otáčej. Kup nemovitost, zvýš její hodnotu, něco tam oprav,
přistav, prostě navýš hodnotu té nemovitosti a potom refinancuj nemovitost. Jo? Teďka si nejsem jistý, jestli to slovo refinancuj, ti, co dělají hypotéky, je to správné. To znamená, že ty dáš do té nemovitosti svoje peníze, zvýšíš její hodnotu, vemeš si na tu novou hypotéku, jo? Na tu vyšší hodnotu a ten rozdíl, který ti banka dovolí, si vezmeš zpátky, takže máš další kapitál na další nemovitost. A tu první můžeš pronajímat dál, jo? Prostě si recykloval svůj cash, jo? Je to už náročnější, už to vyžaduje nějaké schopnosti o financování, o hypotékách, o tom, jak funguje nemovitostní trh. Musíš znát to, jak tu nemovitost, jak ji vlastně zvýšit tu hodnotu, jo? Tohle už je věc, která není pro každého. Otáčej svůj kapitál, jo? A může to trvat půl roku, možná to bude trvat rok, možná 3 měsíce, než člověk je schopný ty svoje peníze z té nemovitosti dostat zpět. Prostě refinancování trvá strašně dlouho, trvá možná měsíc, možná 2, jo, takže je to běh, člověk musí počítat s tím, že to nějakou dobu trvá. Ale je to rychlejší varianta než číslo 1. Jo. Pokud chceš znát tyhle věci více do hloubky, chceš ty příklady si pročíst dokonce, běž na moji stránku adamvojnar.cz adamvojnar.cz a běž na videoblog a tam je 5 strategií realitního investora e-book, ten si stáhni. Tak, první otázka, ta se týkala nemovitosti, když někdo zdědí nemovitost. Zdědil jeden investor svých prarodičů v hodnotě 1 800 000 a co teď s ní? Jak zjistit, jestli ta nemovitost má nějaký potenciál, jestli je to z investičního hlediska nemovitost, která má budoucnost, anebo je to nemovitost, které je lepší se spíše zbavit a koupit za to nemovitost, která bude na investici lepší. Jak k tomu přistupovat, když tam vlastně není žádný dluh u této nemovitosti, žádná hypotéka, nic. Jo? Jak to vlastně vypočítat, když do toho nevkládám vlastně žádné peníze? Jsou dva způsoby. První způsob je ten, že můžu počítat s tím, když to pronajmu tu nemovitost, dejme tomu, že stála 1 800 000 a já ji za 10 500 000, tuším říkal, že to pronajma, 10 500 pronajmu, moje náklady jsou pouze předpis záloh, fond oprav, dejme tomu kolem 3 000, to je všecko, tak tím pádem můžu říct, že moje nemovitost má nekonečnou návratnost investice do nemovitosti z mých vlastních peněz, jo, z mých vlastních, protože jsem do toho nedal žádné, tak vlastně cokoliv dostanu z té nemovitosti, tak to můžu brát jako, že je to lepší než 100% návratnost investice, jo, prostě nekonečná. Jenomže hodně lidí s tím není spokojená z tohohle odpovědi, já bych nebyl taky, protože pořád nevím, jak by si tato nemovitost vedla na normálním trhu, kdyby byla nabízena. Takže to, co udělám s touhle nemovitostí, je, že ji prostě prohodím tou tabulkou, kterou si můžete stáhnout na webu bohatydikirealitam.cz, úplně zdarma, je tam instruktážní video. A tam vložíte, jako byste tu nemovitost, jako byste ji kupovali. Já ji tam vložím, jako bych ji kupoval s 80% LTV, protože běžně kupuju 80% LTV, tak ji tam vložím a čísla, které mi z toho vypadnou, tak vím, že je můžu porovnat proti normálnímu trhu, který teďka, kdybych tu nemovitost kupoval. Jo? Rozumíme si. Takže i když na ní není žádný dluh, tak já ji tam dám, jako kdybych ji kupoval 80% LTV. Tady tenhle ten konkrétní případ, který jsme právě řešili v pondělí s jedním účastníkem toho našeho setkání, tak vypadl docela dobře. Tam vyšla návratnost investice tuším kolem 10%, kdyby ji kupoval teda s 80% LTV a zatížením hypotéky. Takže za mě jsem říkal, jo, z investičního hlediska, kdybych ji teď kupoval na volném trhu za tyto peníze s hypotékou a s tím, co je schopna vygenerovat za měsíční příjem díky nájmu, tak bych ji určitě bral a bral bych to jako dobrou investici. Myslíš si, že jedna KK je lepší na začátek? Komu se to dá pronajmout? Dá se to pronajmout jen
Já to tady dám na display. Jo. Dá se to pronajmout jen ve velkých městech? Jaká je tvoje zkušenost s KK? Jak to bylo s koronou a jedna KK? Ježiš, moc otázek najednou, tak já zkusím teda nás odpovědět, jestli jedna KK je lepší na začátek nebo není. Na začátek je vždycky lepší to, na co si člověk troufne, s čím má zkušenosti. Ať je to jedna káka, ať je to třeba, co když třeba někdo žije v domácnosti, kde otec je, nebo jo, matka, investor a dělají investice do větších nemovitostí, třeba do komerčních hal, budov, kanceláři a tak. Tak proč kupovat jedna káka, o tom člověk nic neví, jo? Takže jako jedna káka nemusí být vždycky nejlepší investice na začátek, ale předpokládám, že nikdo z nás, kdo tady teďka jsme a koukáme, posloucháme, nikdo z takového z rodičů nebo hodně blízkých rodinných příbuzných nebo známých nemá, tak bych začal tam, co je mi nejbližší. Já když jsem začal investovat do nemovitosti, tak jsem začal v Británii, jo, a to z toho důvodu, protože jsem tam žil. V Manchesteru, protože jsem ho perfektně znal, protože už jsem tam nemovitosti, dělal správu nemovitosti dlouhodobou. Jo. Za třetí, kupoval jsem tři bedroom, kde jsem věděl, že potřebuji mít dvě reception room, takže vlastně z jedné byla opak, druhá byl taky obývák, nebo spíše jídelna, a já jsem věděl, že tam potřebuji zadělat tu stěnu mezi tím, abych z toho měl čtvrtou ložnici. Jo? A věděl jsem, že nesmí být průchozí ta ložnice, takže podle plánu té nemovitosti jsem věděl, jestli do té nemovitosti jít nebo ne. Kdybych měl v té době, rok 2012, investovat do 1KK někde v České republice, tak bych řekl, že o tom moc nevím, že o nemovitostech v Manchesteru, o té, co jsem teďka popsal, jsem věděl daleko víc, takže tam jsem začal já investovat. Takže odpověď je taková, začni investovat do toho, čemu nejvíc rozumíš, v lokalitě, které nejvíc rozumíš, jo, aby to dávalo smysl. Takže asi tak. A je lepší 1KK než 2KK v průměru ve výhodnosti? 1KK než 2KK. Ono záleží na lokalitě. Když se dívám na... Jako hodněkrát vychází 1KK docela dobře, ale možná bych se obával toho, že tam se budou lidi více točit v té nemovitosti. Moc tam nezůstanou dlouhodobě, protože jde o malou nemovitost. Oni tam nemůžou jakože být dlouhodobě a růst. Jo? To znamená, je to spíš pro jednoho člověka. Je tam mladý kluk, potká frajerku a už budou potřebovat něco většího. Narodí se jim dítě, zás něco většího. Jo, a to jedna káka jim prostě stačí na tyhle účely nebude, takže tam je předpoklad, že se lidi budou více točit v té nemovitosti. Ale samozřejmě, nemusí se to stát. Třeba tam trefíš někoho, kdo nechce mít rodinu, jo, a stačí mu to takhle a já nevím. Jo. Takže všecko je o výpočtech. Pokud budu investovat v nějaké lokalitě, dejme tomu, vyberme si teďka Ostravu, 1KK nebo 2KK, tak vezmu to, co je teď na trhu a porovnám to mezi sebou, co je lepší. Jo? Ono teďka od počítače na dálku se nedá říct, jestli je vždycky lepší 1KK nebo vždycky lepší 2KK. Vem si tu lokalitu a porovnej to, hoď to do té tabulky, to ti řekne odpověď. Podívej se na ty nájmy, jaké jsou v té lokalitě 1KKček a 2KKček a porovnej to mezi sebou. Nedá se to paušalizovat. Znám investory, kteří nedají dopustit na 1KK a 2KK a nikdy by nešli do ničeho většího. Jo? Ani do novostavby třeba. A znám zase další investory, kteří říkají jenom novostavby, protože s tím nemáš žádné další investice, problémy, nic, prostě koupíš a nestaráš se. Jo? A pak mám investory, kteří kupují jenom 4+1 a větší, protože to rozdělí na pokoje a pak to pronajímají pokoj po pokoji, třeba studentům nebo pracovníkům a tak. Takže jednorázová správná odpověď neexistuje. Tady jde o to, čemu ty nejvíc rozumíš a na co máš samozřejmě peníze. Protože kupovat 4+1 nebo 5+1, rozdělovat to na pokoje, je finančně náročnější, než koupit 1KK a pronajmout to sakum prásk. Samozřejmě 4+1 v Ostravě bude levnější než 1KK v Praze zase, jo. Takže je to podle finančních schopností, možností teda a podle toho, čemu člověk nejvíc rozumí, k čemu má nejblíž. Takže pro začátečníky určitě začít tam, čemu rozumí. Tak jo, díky moc, loučím se s váma.